Žil na Novém Městě německý zvonař Lochmajer, odpůrce husitů. Když odlili zvon pro kostel svatého Štěpána na Novém Městě, přál si, aby vyzvánil některému významnému husitovi k popravě. To se však proslechlo mezi lidmi a zvonař byl odsouzen k smrti. Před jeho stětím na dobytčím trhu mu zazvonili jeho zvony a Lochmajer i se zavázenýma očima poznal, že jde o jeho hlas, proklil svůj zvon a prohlásil, že bude městu zvěstovat neštěstí. Když v roce 1422 popravovali husitského kněze Jana Želivského, Lochmajerův zvon se rozezněl sám od sebe a naplnil tak přání svého pána. Potom se dlouho užíval ke zvonění na mraky, na poplach a proti epidemii a opravdu městu ohlašoval blížící se pohrom. Jednoho dne, roku 1542, když s ním zvonili na mraky, houpal se na zvonu malý chlapec a rozhoupaný zvon jej vyhodil z okna věže. Zvon při té zvláštní příhodě pukl a roku 1585 byl přelit. Nový zvon dostal jméno Štěpán a od té doby prý už smůlu nepřináší. Zabitý chlapec měl až do 19.